Přála by si zlepšit svůj intimní život? A myslíš si, že se to stane, až do tvého života přijde ten pravý? A nebo tehdy, až ten tvůj muž, kterého už máš, se nějakým zázračným způsobem změní a zlepší? Pokud máš tohle přesvědčení, možná bys musela čekat dlouho. A proto ti nabízím zkratku. A nabízím ti cestu ke zlepšení své vlastní intimity, sexuality, radosti a potěšení, které můžeš prožívat ve svém těle, díky tomu, že budeš pracovat se sebou sama. Že se naučíš lépe naslouchat svému tělu, že tě provedu i tím, jak uzdravit případná zranění na těle a na duši, které tě možná drží v určitém napětí a stažení. Podíváme se na to, jak rozproudit energii v tvém těle, tak aby bylo otevřené a připravené pro radost a potěšení. A v neposlední řadě i na to, jak nejenom rozumět svým potřebám a ctít je, jak nejenom rozumět svým hranicím a ctít je, ale jak své potřeby a hranice i komunikovat, verbálně i neverbálně. A také se podíváme na to, jak úžasnou tvořivou sílu, jaký velký tvořivý potenciál má síla naší sexuality. Jak díky své sexualitě můžeš efektivně měnit a tvořit i další aspekty svého života. Srdečně tě zvu do kurzu pro ženy Láska, tělo, intimita. 4týdenního online kurzu s ročním přístupem a mojí aktivní živou podporou po dobu těch 4 týdnů, kdy budu odpovídat na otázky žen a sledovat naši uzavřenou facebookovou skupinu. Budu moc ráda, když tuhle informaci vysdílíš i mezi další ženy, které by z ní mohly mít užitek. A moc se těším na viděnou.